16 ligových titulů mužů tvoří přirozenou dějovou linku a snažíme se to prokládat individuálními příběhy hráčů nebo formací nebo osobností, které do historie Tatranu vstoupily. Jsem vlastně rád, že to vygradlovalo do takové úrovně, že je z toho filmový dokument na hodinu a půl a že jsme zmapovali, zrekapitulovali historii Tatranu a jsem rád, že ty ohlasy byly kladný a že se to hodně lidem líbilo. Spolu s Martinem Šindelářem jsme seděli a vymýšleli, jak to uchopíme, co vlastně uděláme a vznikl nápad na to, že uděláme nějaký krátký 10-minutový seriály, který budou ten Tatran vlastně dokumentovat tu historii. A s tímhle nápadem jsme šli za Ondrou Zamazalem a po nějaký diskuzi jsme se rozhodli, že klub s takovou historií, s takovou tradicí si zaslouží udělat celovečerní dokument a jsem rád, že jsme se proto rozhodli, protože to vypadá, že se to povedlo. Doufám, že ten film budeme využívat pro všechny naše nový členy, nový děti, který prostě se rozhodnou hrát florbal v Tatranu a že vlastně pro ně to bude inspirací. A že z toho filmu tak trošku pochopí vlastně v čem je kouzlo Tatranu, v čem je, co znamená jako vítězný duch a co znamená bojovat prostě do poslední vteřiny. Pocity jsou nádherný, protože to je shrnutí 30 let, je to shrnutí poloviny mýho života a v té polovině se podařilo vychovat spoustu nádherných osobností, které jsou zaznamenané v tom filmu. Chtěl bych hrozně moc poděkovat všem, kteří se rozhodli přispět, protože díky ním a díky partnerům, díky sponzorům, kteří se taky rozhodli vlastně dát do toho nějaký jako obnos peněz, ten film vůbec mohl vzniknout.